Zapadá slunečko za vysokou horu, zas jeden v prdeli, chvála Pánu Bohu. Zas jeden v prdeli, na nový žere on. Jo. A my se tě, Cibile, my se tě dočkáme. A nemáme soboty, nemáme neděle. Janinka Pinkasová. Co jsme se... Jaký ten její starý může uspokojit, když na tom tankodromu snad ty hnípe. S tím jeho kamenným ksichtem. To mi teda řekni. A taky do tanku musíme poslouchat pitomců sebranku. Akorát, že on má na prdeli furt nabitou pistoli a ty nikdy nemůžeš vědět, kdy se vrátí domů. Lásku, ty vole, vyser se na lásku. Lizetko, nech mě u sebe. Kde pak? Já nebudu nic dělat. Ne, miláčku, já chci spát a ty bys mě obtěžoval. Neobtěžoval, opravdu. Vždyť tě znal, obtěžoval. Ale... Lizetko, v tobě není trošku logiky. Ale od které doby je v ženských logika